má vést nová čtyřproudová komunikace, která spojí Libeňský most se Sokolovskou ulicí. Demolice objektu by měla začít ještě do konce letošního roku. Z celé Rustonky by měla být zachována pouze její administrativní část. Zbytek by měl ustoupit nové pobřežní komunikaci. Praha 8 je a už trvale žije na hranici dopravního kolapsu. Tak se to musí řešit. Historická část Rustonky bude zachována a už v příštím roce začne její kompletní oprava. Demolici podlehne zadní trakt, který v minulosti sloužil jako sklad a v současné době není využívaný. Stará Rustonka, která má určitou památkovou hodnotu, ta zůstane zachována. Objekt Rustonky sice patří do památkové zóny, památkáři však proti likvidaci zchátralého objektu neprotestují. Oblast Karlína, Libně a Jisočan byla koncem 19. století vyhledávaným průmyslovým předměstím Prahy. V roku 1832 zde anglický magnát Andreas Ruston postavil továrnu, která byla velmi významná, velmi známá a mimochodem se podílela na stavbě mnoha pražských mostů. Od začátku století se v Rustonce opravovaly tramvaje městské hromadné dopravy, a to až do roku 1974, kdy byl objekt opuštěn. V současné době je továrna sídlem akciové společnosti Pražská strojírna, která vyrábí většinu kolejových konstrukcí pro pražskou tramvajovou síť. Objekt Rustonky je však využíván jen z jedné třetiny. Vladimír Vokál, Televize Praha.